Tak takhle vypadá výprava do Polska. A z Polska směr Dachova a na druhý jde ten Jičín. A právě vidíte experta. Vůbec to nejde. Jak balí svoje věci. Když nebalím. To já jsem chytřejší. Já to mám všechno v bednínce. A mám krásně vystaráno. Pojedu jak raketa. On to takhle to nejde. Takhle? Je to vyřešený. Ale aspoň ty máš výhodu v tom, že tam máš ty háčky posraný. No ty je tam nemáš. Já je tam nemám. Ale je tam nemám, no. Bude tam na výhled, jak dělaná. No taky máš novější typy, že jo. Jsíš jako od těch, já nevím, kolik to je mladší. No já mám 88. Tak já mám si 90. A když se tak těšíš, že to bude lepší večer? No. Já se těším, až to budu někde opravovat. Ale určitě první oprava, vole, svíčka. No. Já mám tři. Já mám s sebou dvě funglnovy. No jo, no, tak někdo je bohatý. To je vyřešený. No, teďka tu bedinku, vole. Jednoduše, sem dám baťoch, na baťoch bedínku a přikurtu. No tak ten batoh přines, vole, to uděláme rovnou, ať se s tím neserem ráno. No jak ráno, já do toho ještě musím dát paštiky a jo. Ráno. Tam je hovno. Ty vole, já si ten batoh musím vzít, víš, já do toho musím dát strašně řízky. No vidíš to? No ty krávo. To se mýká. To je benzín, tak do kudoví jenom. Nevím, jak velkou budem. Tak dám do zahraje si na barmana. No, škrtní a buch. Už volno mi dobrý. Vůbec nemůžu. Ale polštářek si vem, tyjo, pod prdel. No. My tam ještě taky dáme. Teďka za chvilku, jen co ani nenajdu. To mě tady zdržuje, vole. Já mám hovno. Rádi ty řízky tam zatím nemám. Jo. Ale si dám asi do bágu, tyjo. Bylo mi dobrý. Je promíchaný. No, a teďka bude krmení. Ahoj. No jak je to hladový? Nic tam není. No jo, tam je tma úplná. Když mají přístrojovku. No lidi, na fanoušci, na YouTube, takhle vypadá správná přístrojovka od Babety. A ještě se podívejte, zvláštní tuning, světla pro zadní svícení. Máš tady tuning tak kolem 18 nějak? Doma. 18? No 17, no 15, já nevím. Na co? Dohodneš to? Tohle, ne? No. Vedek 13. No, tak tu.
A ten nakrmí má hnedka. Já jsem si dal vypít nový rávky. Mám to nějaký na stranu. Asi posral. Když to máš žízen, to mě půjde úplně celý. Pro vidlice jak na motorku. Tak. A jak mu to péruje. Tak, teďka. Už je nakrmená. Tak hlavně udělej to, zkušební start. Jak zkušební start? Blázník to ještě nechytí. Ale mohli bychom dělat zkoušku světel. Co se na to? Možná i toho, jak se s nám s tím pojede. Bo. Chce podělat teďka do nádrže. Načural jsem tam. No jo, totálně vrchovatý. To je krásný modrý vendlí, čověče, to by se hodil ke mně. Tak. Zkušený stát. No, ty to světlo první svícení máš na křivo. Tak tady už jsme u nového města Albertví. Stojíme u nějaký fabriky, já ti to nedokážu přečíst, jak se ta fabrika jmenuje. Babety. No, jsme spíš v novém městě. No. No, tak v novém, no. A jo, až to jedno. Novým, před. No, nebo 10 kiláků před náchodem, taky to tak jde říct. Babety úplně naložili. Ale držej, teda. Ty nejsou naložený, ale přeložený. Tak přeložený dokonce. Tady musíme udělat výjimečné poznamenání, že když jedeme do Polska, tak prostě musíme vědět, že jsme Češi, ne? A původně táhám ještě bágl českou vlajku, jo, ale... Takhle to vypadá, jo. Takhle prostě jedem. Moje babeta už teďka vyklusává, už to má jenom 60 stupňů. Ne? Zatím to je dobrý, čověče. No, je to dobrý, ale moje prdel už dobrá ne. A to tam ještě poštárek, ty vole. No, tak je pěkně pohodlný. Ten gumicuk možná dělá problémy na tu prdel. Ne, je dobrý, tady tam měl spondra. Nic se nemám hodlou podívat ani do nádrže. Ty vogo, tam ještě to je vidět. Ty vole, to čumím teda. Jsme v novém městě. Já ještě nebudu ani takhle v náchodě. Ty vole, kde to mám? No já to teda vidím, jo, ale... No je taky fakt, že... Je taky fakt, že ty jsi to měl vrchovatý. A já jsem něco málo odpouštěl doma potom ještě, když se přelelo. Jo Petře, to včera, co jsem ti vylil, tak to jsem ti dal ještě předtím z té mý nádrži. Jo. Přece. No, to je fakt, no. Ty vole, hochu. Já jsem to měl nějak... Podsaď. No ale i tak ti to sežralo víc než mě. No taky ti vezu tu tvoji posranou 5-kilovou bedínku. No z 5-litrový kanistr. No, ne-li 10. Tak přeci jenom směruji do Polska. Ztráty, zatím žádný, jenom řetěz trochu v piči. No, tady máš ty šlapky. Jaký šlapky, vole, tady jsi v Polsku, tady je každý věřící, jo, ty myslíš můj šlapku. Ještě další ztráta je šlapka. Tak trochu v piči. Zatímco tady u kolegy hlávky, ty vole, zatím nic. To se to posere až cestou na zpátky. To se úplně rozluž. Ale dali jsme to dobře. Jo. Akorát teda ten krpál do náchoda, ten už nechci je. Taky vole, jeden. Ale však se nám pojede z náchoda do toho. I Český Skalice. Krásně vole, to je pohlavní vod. To taky nechci, je taky docela pěkně do kopce.
Jo, to se to jede, ale jako přes to je horší. A to je na tý benzínce máš hejzl, takže pokud se chceš vysrat, tak tam ti... Tady se myjou ruce, vole, po tom, co jste se vysrali. A jste jak vyměnili. Že se nemůžu těma ubrouskama, bude to caj. Krása. Nechceš jít, Petře? Ne. Nádhera. Já nepotřebuju. Zatím. Věříš tomu, že jsme jeli do Polska? Věřím. Vy to je to vidím, vole. Já bych chtěl ale vidět, co to znamená. Já znám značku Zákaz vjezdu. Já bych to drnul na soukromý pozemek. Zákaz vjezdu od všeho. To je všem vozidel, motorem nebo to. Já se však vyseru až v Pavelovu slodu. Kde? Já se vyseru až ve dvoře v Pavelovu slodu. Proč? Aby se to tam to nejde ztratilo, ne? Jo, počkej. Vlastně teďka z Polska pojedem. Směr. Dvůr Králové, viď? No. A co kůk, ten dáme taky? Nevím. Co myslíš, kolik stojí zlot? Nevím, do... Víš co, jsme si zpětřili vejle, že jsme jeli do zlot. No dobře, kam, kde tam dáš motorky? Na parkoviště. No dobrý. A výbavu? No fakt, no. Srací náčiní. Nemáš hejzl papír. A konečná fáze. Kde se snad neoprudil. Nem si říct tak, mole. Už tady potom lité mochy. No, tyhle pot... Asi já tady asi roztáhnu spacák a kary matku a tady zůstanu. A jako by to prdel, víš? Tady se mi to líbí. A ten majitel by tady nebyl rád asi. Myslíš ten, co tady prošel, to byl majitel? Hm. A jak skočil někam dozadu, tadyhle tudy. Možná na houby šel. No. Kurva na tuš je taky, jak taky vidí, jak vypadám. Takový kokot. Jako se já. Kaž. Hady, no a to jsem já, ne? Po kapsách nosím kudlu, kompas, tak čurák je vše kapas. Kona, to je babě ta úplně naložená. Moje. No, no. Taky vezu většinu tvojich věcí, ty čurák. Aj, prosím tě. To je nádhera, naložený úplně. Foťák. Připínat světla, chcípá. Menší přístrojovka. Teploměr na motor. Tachometr. Normální světlo, světla pro denní svícení. Jo, to by mohly být i dálkáči, vole. To tam třeba bude taky, jestli se zblázním. Tady je normální babeta. Klasický světlo. Oh, tak doplněk. Poukačka. Chcípá, klakson. Ten ještě nevím, jestli funguje. Funguje. Tacháč. No, už nevypadá moc zdravě, ale jde to. Sorry. Jedem? Jedem.
Podle mě se pojede blbě. Odborník, že jo. Petře, ty jsi neviděl, že jsem tam odbočoval? Ne. No jako jo, viděl, a ten dědek zasranej. Já měl předjíždět, když víš, že vůbec předjíždět týden. Já jsem docela vzal rychle. Dědek zasranej, starý. A pak já jsem viděl ty jeho budíky a měl asi 3/4 nádrže. Otáčko měl tam neměr, tam měl ten kontrolkový budík. Ale ten tachometr, on jel asi byl 30, jel 30 a tam lítala ta ručička. Ty vole, co to je, vole? Co to je? To je normální babeta. No, tak dělej. A když se protočí, ten se ale nechce ani chytnout. Dělej. Sedni si a tak je rozpačil.